Čím to? Takže čau lidi, já jsem Retox a tohle je uvítací video pro mě a pro vás. Jsem tady v lese, je to moje oblíbené místo. Mám tady pěkný potůček na hraní, nastavění hráze a různě. Někdy tady plavu i ryby, když je velká voda. Takže dneska je to prostě to uvítací video. Jsem tady společně s Gogolíkem, ukaž se nám. Ahoj. Dobrý. A to je prostě ten vlog. Tamhle půjdeme k hrázi a to bude asi všechno. Vlogy vám budu natáčet většinou na louce, anebo tady. Aby to bylo takový volnější v té přírodě, aby to bylo zajímavější a na blbnutí. Někteří z vás máte asi rádi, když nějaký prostě lidi nebo lidi ubližují, takže jo. Proč to neudělat? Tak, tady jsme u hráze. Možná teda to tu nebyla. Tam můžete vidět vodu, takhle. Docela hnusný, jo. To nevadí, tak. To nevadí, tak se asi tady rozloučíme. A mějte se krásně, užívejte si poslední den prázdnin. A tak čus.